Ahoj děti, jsme na straně označené v jedna a ve druhém cvičení se podíváme ještě na další interaktivní cvičení. Tak co tady máme za obrázek, jak se to jmenuje a čím to slovo začíná, jakým písmenem. S, výborně, to nám jde. P, pes. No. Narcis. N. Indián. I. Pamatujete, jak se tahle karta jmenuje? Eso, ano. Okno. Ne, žádné v okno. Okno. Věneček. Traktor, J jednička, nebo jedna, U umyvadlo, výborně, gratulace od Agátky. A teď se podíváme ještě na další cvičení. Poslouchejte. Pole. Začíná. Apo, ano. Zelená pastelka. Jednička. Jednička, oranžová. Můra. Chvíli počkám. Pastelky jsou nahoře. Můra, m. Lodička. Lodička, říkal. L, lodička. Veverka. veverka v vidlička vidlička v viola Mhm mm tak tady jsme u těch velkých houslí viola v a nebo jméno nějaké dívky Věneček. A zase Věneček v tele <laughs> tele, t, t, t. seno, seno, s, nůž, nůž, n, vařečky, vařečky, v, víla, víla, v, Vana. Vana. V. Ananas. Ananas. A. A to by stačilo. Takže jsme si ještě procvičili interaktivními cvičeními vaše znalosti a dovednosti.